Takže nazdar lidi, já jsem Daven a vítám vás u dalšího videa ze Simtu. Dneska tady máme Škodu 26 TR, konkrétně vůz 3306 dopravního podniku města Brna a pojedeme linku 15 ze Zborovských polí až na Nové zámky. Takže můžeme jít na to. Ještě si teda krátce představíme vůz, už máme trošku, totiž budeme mít za chvilku zpoždění, takže jenom fakt krátce, takže jak můžete vidět, je to kompletně vymodelované podle brněnské předlohy, můžeme tady vidět i systém pípni a jeď. Když se potom přesuneme do kabiny, tak tady máme prostě krásnou brněnskou kabinu s tím digitálním tachometrem, normálně mají ty trolejbusy analogové, to je taková prostě specialita Brna. A máme tady například tady tu malou kabinu, to je vlastně rozdíl oproti té kabině například v ostravské verzi. Tak, můžu si teda zapnout trolejbus. Už dáme zapalování i do druhé polohy. Tak trošku snížím kameru. Asi takhle. Tak, takhle si zapnu HUD a tady... No už máme půl hodiny zpoždění, půl hodiny, no to by bylo fakt vtipný, ale máme půl minutky zpoždění. Tak, aktivuji kameru, doufám, že všechno bude fungovat. Já jsem teď jako fakt dlouho nenatáčel. A je to z toho důvodu, že jsem měl prostě docela dost věcí v osobním životě. Tak, ještě musím odbrzdit. Jsem si teď vůbec nepamatoval, tyjo, jaký to je tlačítko na to odbrždění. Takže měl jsem teďka toho moc v osobním životě, takže proto jsem nenatáčel. A teď bych se do toho chtěl zase nějak aspoň trošku pustit. Zborovská pole. Tak, už je to minutka a půl zpoždění, to asi jen tak nedoženem, ale tak hlavně, že si nějak zajezdíme, že si ukážeme tady tuhle linku 15. Máme samozřejmě nastavený i brněnský označníky a hlášení. Příští zastávka průmyslová, zastávka na znamení. Nějak linka 15 se mi líbila, když jsem mu jel úplně poprvé, tak se mi fakt zalíbila. Protože začíná to vlastně v takové průmyslové zóně. Je tady pár zastávek na znamení. Je to prostě, a vypadá to tady pěkně. Předpokládám, že to bylo předělané docela nedávno. Tady ta část mapy. Protože to fakt tak vypadá. Průmyslová. A hlavně jsem rád, že tady jezdí trolejbusy a ne autobusy. Fakt se to tady hodí. A pojedeme vlastně centrem města, ale nejedeme přes hlavní nádraží. Ale uvidíte, pojedeme docela pěknou částí města. Příští zastávka technická. Zastávka na znamení. A pak právě až na konečnou Nové zámky, kde končí, nebo kde projíždí tramvajová linka 3. Nebo Šalinová linka 3, když teďka máme tady takovej brněnský nádech, takže Šalinová linka 3 tam projíždí. Sice je to docela, je to třeba 5 minut pěšky, bych řekl, technická. Na přestup. Ale ono to asi nevadí, no, tak se ti cestující trošku prondou, no. Tak, nevím, jestli pak nebudu muset zapnout navigaci. Nákupní zóna. Jako tady je to teď jednoduchý, že jo? Tady nemám moc možností, kam bych jel. Když mě tady dráty vedou jenom doprava. Tak, super. Přes vyhybku. Tady ještě se napojíme na sjízdné výhybce. Krásně. A můžeme to trošku rozvalit. Jinak dal jsem si už letní počasí. Máme teda jenom venku asi 11 stupňů mám venku. To sice není moc, ale
tady ta letní scenérie už víc jako koresponduje s tím, jak to vypadá teďka venku, no. Sice takhle zeleno tam ještě není, ale rozhodně už tady není sníh. Škoda, že tady není podzimní a jarní, ranní a jarní počasí, to by se tady jako docela hodilo. Protože to léto je tady jako fakt jako léto, naštěstí teďka můžeme si tady hezky přidat léto zataženo a vypadá to cca jak třeba někdy na jaře, ale nebo na podzim teda, ale chtělo by to prostě jarní a letní počasí, no, co si budem. To by bylo fakt dobrý. A myslím si, že se toho někdy aj dočkáme, protože to je takový ten základ, si myslím. Nákupní zóna. Nákupní zóna, tady máme právě Tempo, což by mělo být samozřejmě Tesco, že jo? Tak, 2,5 minutky zpoždění skoro, no, to je pěkný teda. Příští zastávka Zborovská. Proto to musím trošku hnát. Tak, tady se teda podívám. Nechci F12, to ne, F3, ale F2 a já už tady jedu doprava, to byla oranžová. Tak doufám, jsem to přehodil, jo, přehodil jsem to dobře, ale na poslední chvíli teda. Takhle by se to samozřejmě stávat nemělo. Tak dám se tady do pravýho pruhu. Tady je teda blbý odbočení doprava, protože jsou tady dva pruhy, jak můžete vidět. Bohužel já, když jedu tady v tom pravém, tak si musím prostě předkem najet do toho, kousek do toho levýho, no. To se tady jako nedá nic dělat, no. Ještě kdybych měl tady nějaký kloubový vůz, tak by to bylo daleko horší. Tak, už máme hezky zelenou. Naštěstí nic nejede, ale je pravda, že se to tady rozšiřuje. No ale tady, no tady prostě přesahuju, no. Tak počkáme na výhybku a tady můžeme jet do zastávky Zborovská. Zborovská. A zpoždění nám jenom roste. Zastávka Městské lázně. Tak, křížení s šalinovými trolejama. Takže 30. Městské lázně, doufám, že mám přehozeno dobře. Při nejhorším budeme zase teda nahazovat, ale jo, my tam jedeme rovně a tady ta pravá trolej určitě vede jenom doprava. Asi jsem to udělal správně. Pamatuju si to. Tak zase přes výpky. Jo, tady čeká lidi teda. Městské lázně. Lidí je tu dost, no. Vezeme 45 lidí. Příští docela ujde. Zastávka u Lišky. Je pravda, že tahle část města je taková chabá. Jako nevypadá to nejhůř samozřejmě, ale nevypadá to nejlíp ani, no. Tohle určitě bude další část, která se bude předělávat. Tady třeba právě na tom rohu, tak tady ty výhledy jsou jako špatný, jo. Tady když já se podívám doprava, že jo, široko daleko nic, tak to vypadá ne moc dobře. Přitom by se tady dali dát nějaký baráčky, že jo, hned prostě k té silnici. Ulišky. Teď jsem to zpoždění trošku sundal.
Zastávka, autobusové nádraží, Spolková. Třeba se mě to povede i tady na téhle zastávce, protože ta je fakt jako blízko. A je tady nesmyslně dlouhá jízdní doba, myslím snad minutu tady člověk má, přitom je tady za 20 vteřin. Autobusové nádraží, Spolková. Takže tady se dá taky něco nahnat. Ale je pravda, že hned za tou křižovatkou je semafor, takže... A na tom semaforu jsem tady kolikrát už stál strašnou dobu. Příští zastávka, Spolková. Ale teď tam jeli auta zprava. Takže by to teoreticky... No, tak to je úplně luxusní. V tom případě jsme vlastně dohnali zpoždění, protože zastávka Spolková se nachází, pokud se nepletu, hned tady za tou... Aha, tak to si pletu. Tak bacha. Já se teda F3... Ne, F2. Jo, my jedeme rovně tady, OK. Červená výhybka, přehodím si ju rovně. Paráda. 30 do té výhybky. Tak, super. Opět máme zelenou. Tady máme sjízdnou výhybku. Dobrý. Tyjo, tak tady jsem asi ještě nejel, nebo je to tady předělaný? Tady se mně to zdá jako, že to je takový nový. Spolková. A já už jsem tuhle linku jel, ale tady, je to, tady to vypadá jako strašně pěkně třeba. Hustý. Tak je možný, že to je předělaný od nové verze, no? Tyjo, tak teď fakt nevím. Příští zastávka Jana Bechera. To fakt musí být předělaný. A vypadá to teda moc pěkně tady. Jana Bechera, to se nachází hned tady, ta zastávka. Jasně. Jana Bechera. Ale jako těch zastávek je tady fakt požehnaně, tyjo. Tak, paráda. No a vyjeli jsme z té zastávky jenom, myslím, s minutkou zpoždění. Rosenauerova. Přepravní kontrola. Vážení cestující, přepravte se prosím své jízdní doklady. Děkujeme. Tady třeba takový náměstíčko, že jo, strašně pěkný. Tyjo, tak teď fakt nevím. To se muselo předělávat, protože tohle je fakt úplně... Teď to vypadá božsky, tyjo. A takhle kdyby vypadal ten úsek tam pár set metrů zpátky, jak jsem říkal, jo. Dají se tady dát vždycky jako budovy, že jo, nějaká zeleň. A vypadá to prostě luxusně. Tak tady jdem doprava. Ne, to je jak na schvál, tyjo. Kde je ta preference MHD, o které psali, tyjo? Nikde. To je docela prudký odbočení doprava, takže si budu muset dát pozor. Ale naštěstí, tyjo, tam je nějaký, vypadá jak prašná brána. Nebo teda, jak když se jde na Karlův most. A už máme zelenou. No, dobrý. Tady je místa, tyjo. Už zase trošku narostlo to zpoždění. Rosenauerova. Takže oni všichni vždycky využívají ty přední dveře. Já to nechápu. Příští zastávka, poliklinika. Přijomně by ty lidi si trošku jako rozestoupili, udělali nějaký rozestupy a nějak tak nastoupili všema dveřma. Tak to odbavení té zastávky proběhne daleko rychleji, že jo. Tak, poliklinika. Tady jedeme rovně. Budeme muset přehazovat výhybku, nebo ne? Ne, je tam přehozený správně.
je paráda. Tady máme konečnou taky pro nějakou trolejbusovou linku, teď nevím pro jakou. Příští zastávka Čechova. Ale je tady smyčka. Tak ještě tam byl úsekový dělič. Celkově ta mapa vlastně vypadá líp jako v tom letním období, no. Je to takový barevnější, že jo, všechno. Jako ten sníh má taky něco do sebe, ale tohle je prostě lepší. Tak, tady bacha na auta z protisměru, ale asi dobrý. Opět další zastávka. Čechova. Zastávka Ostrolovská. Teda co se mě tady líbí na tom 26TR oproti tomu 32TR, doufám, jo, teď jsem si už nedokázal vzpomenout. Jo, jo, tady jedu rovně, takže vyhýbka rovně. Tak líbí se mě tady ta palubní deska, že je taková jednodušší prostě, no. Nevím, tady tenhle styl té palubní desky od Solarisu se mi jako líbí daleko víc, no. A celkově z toho trolejbusu takový lepší výhled se mi zdá. Nevím, nedokážu to popsat. Ale je to jako fakt můj asi jeden z těch nejoblíbenějších vozů ještě tady v té verzi dopravního podniku města Brna. Tak samozřejmě mě to nejbližší, že jo. No a jak se tak dívám, tak my už teda se pomaličku dostáváme k cílové destinaci. Tady teď odbočíme doprava. Tady máme zastávku Ostrolovská. Ostrolovská. A za chvilku už dorazíme na konečnou Nové zámky. Tyjo, nevím, jestli tam ještě nechtěl někdo vystoupit. Oni jako tady tak divně stojou, nevím. Zajímavé. Příští zastávka Nové zámky. Konečná zastávka. A? Tak už je tady konečná zastávka naše. No tak paráda. Simt Market. To je vlastně jako Penny Market, že jo? Hustý. Tak, cestující vyhazujeme až právě tady na té smyčce. Takže já si tady takhle najedu, protože tady jezdí auta. Docela velký provoz, ale teďka zatím modrým Yarisem můžem. A tady právě vidíme projíždět šalinovou linku 3. Aha, tak ta zastávka je tady úplně blízko. Tak to je hustý. Nové zámky. Konečná zastávka. Prosíme, vystupte. Tak, my si tam dáme jízdu bez cestujících a dáme si tam klasickou přestávku. Tak, paráda. A půjdeme se podívat jenom teda v rychlosti na tu zastávku. Tady teda vidím, že mají podchod cestující a právě se tam dostanou k té šalinové zastávce 3. Jo, tak to je fakt hustý, no tak paráda. Tak, pojedeme teda jenom ještě tady, ale tohle jsem nechtěl, tak pojedeme ještě tady na jakoby to místo pro odpočívadlo nějaký, nebo takový, nevím jak to říct, jo, teď se mi zase zamotal jazyk. Tady prostě místo určený pro tu pauzu,
A já jsem měl přehozený doleva, že jo? No jasně. No tak já zastavím tady. Předpokládám, že jsou tady nějaký záchody pro řidiče, nějaký zázemí tady je, což je super. Tak, jenom si teda nahodím zpátky ty faje. To musím teda udělat takhle. A jdeme si to teda nahodit. Jste říkali, že když mačknu shift, jo, tak vidím jasně tak. Jakmile to zezelená, tak by to mělo ušít, ne? Jo, takhle, paráda. Jo, tak to funguje dobře. Tak, ještě si teda maličko popojedem, ať nestojím tady u té hnusné popelnice. Ať ta moje popelnice nestojí u popelnice. Tak si popojedu asi takhle, tady k tomu sloupku. Tak, otevřu si přední dveře. Můžeme zabrzdit. Tak, ještě si takhle vypnu trolejbus a můžeme jít na ukončení videa. Tak jo, takže já doufám, že se vám tohle video líbilo. Pokud ano, zanechte like. Pokud byste chtěli vidět nějaká další videa, tak dejte odběr. A já se s vámi loučím a u dalšího videa zase zdarec.